Brunsvík. Legendární český hrdina, co bojoval s draky a zachraňoval lvy. A taky pán, jehož jméno si lidi často pletou s youtuberem Janem Brunsvíkem. Dneska si ukážeme, kdo je kdo. Kde ve hře najdeš tuhle ikonickou zbroj a proč má Brunsvík víc stylu než módní bloger na Fashion Weeku. Brunsvík je postava, o níž vyprávějí české báje a jejíž socha je umístěna na Karlově mostě v Praze. Tato česká legenda je pravděpodobně modifikací legendy, v níž figuroval saský a bavorský vévoda Jindřich Lev z Brunšviku. Každá země má svůj mýtus. Některé o dracích, jiné o rytířích. A my? My máme Brunclíka. Teda tohoto Brunsvíka. Rytíře, který si ochočil lva a mečem sekal hlavy a zanechal po sobě zbraň tak mocnou, že čeká na návrat svatého Václava, a to všechno začíná na Karlově mostě. Brunsvík byl český kníže, kterému to doma přišlo asi nudné, a tak se vydal do světa hledat slávu, dobrodružství a trochu si taky zvednout ego. Po cestě se mu podařilo osvobodit lva, který se mu stal věrným společníkem. A taky získal kouzelný meč. Takový český lightsaber, který sekal hlavy jedním máchnutím. Když se po 7 letech vrátil zpět domů, zjistil, že jeho manželka Neoménia má právě svatbu. No jo, v těch časech žádná SMSka nebyla. Už jedu, má milá! Brunsvík ale neřekl ani slovo. Jen hodil do její číše svůj prsten a odešel. Co následovalo? Panika, emoce, plot twist jak z Netflixu. Její nový nápadník to ale vůbec nevzal s klidem. Vyrazil s 30 jezdci Brunsvíka zlikvidovat. Což o to dohonil ho, ale šermování s kouzelným mečem většinou nemá moc dlouhé trvání. A jak pravil Brunsvík, tomuto ženichovi hlavu dolů. Brunsvík se vrátil do Prahy. Všichni jásali. Za odměnu dostal lvýho parťáka do znaku a od té doby máme lva i na českém státním znaku. Máme ho na korouhlích, na štítě, ve znaku. Bílý lev na červeném poli. Dostal ho nesnad proto, že by měl Brunsvík tolikrát zvířátka, ale protože lev byl symbolem síly, odvahy a loajality. Na Karlově mostě mu pak postavili sochu. Jen si ho tam teď nepleť s dalším bronzovým týpkem. To je svatý Jan Nepomucký a to je ten, co zašeli do pytle a neuměl moc plavat. A co Brunsvíkův meč? Ten byl před jeho smrtí zazděn do pilíře Karlova mostu. A čeká. Podle legendy se objeví teprve tehdy, až bude české zemi nejhůř. Svatý Václav tehdy přijede z Blaníka, jeho kůň zakopne na tom správném místě a meč se vrátí do boje. A Václav prý tehdy zvolá: všem nepřátelům země české hlavy dolů. A pak bude v naší zemi svatý klid. Brunsvíkova legenda dodnes žije. Najdeš ji v kronikách, v Kameni na mostě a taky ve hrách. V Kingdom Come Deliverance 2 se lev objevuje jako znak rytířství, víra v čest i sílu starých příběhů. A právě proto stojí za to si tenhle lore připomínat. Znáš jinou legendu, která by si zasloužila video? Napiš mi dolů do komentářů a jestli se ti video líbilo, hoď odběr. Jinak si pro tebe Brunsvík dojde s mečem, nebo spíš Brunslík a to teprve uvidíš, s čím si pro tebe přijde. V Kingdom Come 2 se Brunsvík dočkal pocty. Můžeš najít jeho zbroj a není to sice historická realita, ale je to spíš parádní easter egg. Tahle zbroj je spíš módní vyjádření já jsem legenda. Ale přiznejme si, kdo by tu zbroj nechtěl. Stylovější je snad už jen černý kocour na ramenou, anebo spíš já s černým kocourem na ramenou, ale chápu, že to by bylo asi moc. A teď k menšímu chaosu. Občas se v komentářích objeví dotaz něco jako to je Brunsvík? Jako ten Brunslík? Ne, Brunsvík bojoval s draky, Brunslík boje tak sám se sebou možná.
Brunsvík měl kouzelný meč a Brunsvík dokáže prodělat i ve Voltu. Ale v jistém smyslu mají společného aspoň to, že jsou to tak trochu legendy, i když sami vidíte, že je každý tak trošku jinak. Brunsvík se v české kultuře objevuje už od středověku. V Dalibilově kronice na obrazech, v sochách je to symbol odvahy, návratu domů a národní identity. Zajímavost, Brunsvíkův meč měl být uložený s českými korunovačními klenoty a v čase nouze měl být použit k obraně národa. Takže až příště ve hře budete máchat mečem v jeho zbroji, děláte vlastně národní službu. Takže Brunsvík je legenda. Brunsvík je youtuber a obojí má svoje kouzlo. Chtěli byste víc videí o historických postavách z Kingdom Come? Třeba například o Zikmundovi, pánu chaosu, nebo třeba o hradě Trosky. Napište mi to dolů do komentářů a jestli jste se aspoň trochu zasmáli, nebo jste se něco dozvěděli, hoďte sem rozhodně like a nezapomeňte tady nechat i ten odběr. Lev by to určitě udělal, kdyby měl palce.